Tak oficiálně dobré odpoledne, vítám vás na dalším pokračování našeho bloku expertů a dovoluji si přivítat mezi námi hosta, paní doktorku Kateřinu Veselovskou, která přijela z Univerzity Karlovy a připravila si pro vás přednášku, která doufám se změní zase v diskusi, tak jak je to tady hojně a obvykle realizováno při každé přednášce. A to téma, se kterým přijela, je počítačové zpracování emocí. Myslím si, že tohleto téma patří k těm, o nich se teď hodně mluví. Je to trendy téma a doufám, že i pro vás to bude zdroj jak přemýšlení, tak i dotazů, úvah, námětů, protože si myslím, že spousta z vás třeba se může inspirovat v tom, jakou cestou se třeba v případě toho, že se vám to téma bude líbit, vydat, jak třeba do psaní nějakého odborného textu, tak i třeba do profesního směřování. Já dám paní doktorce už slovo, protože si myslím, že sebe i to téma představí ona mnohem lépe než já. Přeji vám, aby se vám ta přednáška líbila a aby byly také hojné dotazy na závěr. Děkuju a hezkou hodinu a půl. Tak já moc děkuju, Pavlíně, za ten úvod. Byl velmi emoční, to jsem ráda, to se nám dnes bude hodit. A možná vám název té přednášky připadá povědomí, protože... Kolega Ivan Kopeček z Fakulty informatiky tak asi před 2 lety tady měl přednášku, která se jmenovala stejně, jmenovala se Počítačové zpracování emocí a ta přednáška je taky zaznamenaná v rámci bloku expertů, můžete se na ní podívat, je výborná, ale týká se takzvaného affective computingu, to znamená zpracovávání emocí vlastně v mluvené řeči. Všechno, co se týká právě speech recognition, převod i také řeči do textu. No a to je vlastně právě to, kde začínám já, nebo kde začíná můj výzkum, kde s tím tématem začínáme my na MatFyzu. Abych vám k tomu dala trošku nějakou motivaci, to, proč to tedy tohleto téma dnešní naše je malinko pozměněno oproti tomu, co jste slyšeli od pana Kopečka, tak já se budu zabývat počítačovým zpracováním emocí, zatím výhradně v textu. Proč bych se tomu, proč, nebo obecně, jaká je ta motivace, proč se tomu věnujeme, asi všichni víte, a já jsem slyšela, že tady s vaším oborem taky hodně souvisí sociální informatika, to je něco, co my taky se snažíme trošku rozvíjet na MatFyzu. Takže jste možná viděli někdy už v životě tenhle ten graf, ten každoročně vydává agentura Smart Insights a díky tomu grafu si můžete vlastně představit, co se na internetu odehrálo třeba během té doby, kdy mě Pavlína představovala nebo kdy jsem říkala ten krátký úvod. Každých 60 vteřin na internetu přibydou 3,3 miliony facebookových postů, odešle se přes 44 milionů whatsappových zpráv, přibývá 100 000 tweetů a velké množství třeba vyhledávání v Google a to jsou všechno vlastně textová data. A jsou to textová data, jejichž počet tedy opravdu velikou rychlostí narůstá. No a my už vlastně nemáme úplně kapacity samozřejmě na to, abychom tato data třídili nějakým způsobem manuálně nebo jenom na základě nějakých, řekněme, expertních klíčových slov, nějakých search termů, nějakých výrazů, které si definujeme z hlavy. Takže o co my se snažíme, mimo jiné, je se v těchto všech datech vyznat a třídit ta data automaticky. A taky IBM dělá konferenci vždycky jednou za rok a loni na podzim. A John Kelly, toho možná znáte, to je vlastně takový ten otec systému Watson, což je jeden z těch právě nejinteligentnějších systémů, mimo jiné na zpracovávání textových dat a také na rozpoznávání mluvené řeči, který si IBM vyvíjí, tak řekl loni na podzim, že vlastně 80% všech dat na internetu tvoří v podstatě v tuto chvíli data nestrukturovaná. K nestrukturovaným datům patří také různé audiozáznamy, obrázky, ale především jsou to právě data textová. Ono to spolu souvisí, my vlastně v rámci toho automatického zpracovávání tak se také snažíme třeba automaticky přiřazovat, řekněme, popisky k obrázkům, to už dneska Seznam dělá automaticky. A různě se pracuje i s těmi audiozáznamy, ale je to především to velké množství textu, které právě se snažíme zpracovávat automaticky. No a je předpoklad, že ta data budou spíše přibývat. Dneska určitě jste se setkali s tím fenoménem takzvaných big dat, velkých dat, které se počítají
už vlastně ne na petabajty, ale ne na zetabajty, ale už na petabajty nějakých 10 na 12. A tady vidíte, to jsem teda vystřihla nedávno z Ekonomistu, ale je to ta předpověď, nebo tady už vidíte, že už jsme někde kolem toho roku 2016, že se předpokládá, že ta textová data, ta nestrukturovaná data budou takto exponenciálně přibývat a je pravda, že to se také děje. IDC, International Data Corporation, tak taky vydává každý rok zprávu a mimo jiné v té poslední se psalo, že kromě toho, že tedy je velká potřeba ta nestrukturovaná data vytěžovat a třídit, tak je to právě také proto, že je to důležité pro organizace, aby byly schopny s těmi daty pracovat, no a mimo jiné také právě proto, aby byly schopny odhadovat to, co si vlastně zákazníci myslí, jak se cítí, jestli píší pozitivně nebo negativně třeba o daných výrobcích dané firmy nebo o té firmě jako takové. A tomu se právě říká customer sentiment a sentiment nebo sentiment analysis je právě něco, čím já se zabývám v tom svém výzkumu nebo o čem tady také pojednává ta moje disertace, kde je to tady všechno popsáno ještě zevrubněji, než jak o tom budu mluvit dnes, to jenom pokud by vás to téma zajímalo nějak do větší hloubky. A ještě něco k tomu Ústavu formální a aplikované lingvistiky, odkud přicházím, to je vlastně ústav, kde nacházejí uplatnění právě lidé nejenom z oblasti informačních studií, a informačních také technologií, ale vlastně my pracujeme hodně často v týmech, takže u nás nacházejí uplatnění a také lidé, kteří absolvovali právě třeba filozofickou fakultu. Hodně spolupracujeme s lingvisty a s filology z nejrůznějších jazyků, protože pro počítačové zpracování jazyka je samozřejmě ta lingvistická analýza, to znamená gramatika ve smyslu morfologie a syntaxe, ale také semantika, tak velice potřebná. A většinou to funguje tak, že naši lingvisté trošku umějí programovat, naši programátoři trošku umějí lingvistiku a samozřejmě rádi spolupracujeme právě taky třeba s experty na nová média. No a ti všichni pracují v různých týmech, na různých grantech. Jedním z nich je právě také náš projekt Seance, neboli Sentiment Analysis in Czech. Kromě toho všechny ty aplikace, které mají vlastně s automatickou detekcí nebo s automatickým zpracováváním něco společného, tak mají samozřejmě širší záběr. Naší takovou vlajkovou lodí je strojový překlad, ve kterém tedy soustavně aspoň zatím porážíme Google. I když teď samozřejmě s příchodem neuronových sítí už je to zase trošku pro nás náročnější, ale stále se to naštěstí děje. Pracujeme také na dialogových systémech, kde tedy využíváme to zpracování emocí v mluvené řeči a připravujeme velké množství trénovacích dat, o kterých ještě také budu mluvit. Pokud by vás zajímala nějaká třeba brigáda z téhleté oblasti, často děláme nějakou manuální evaluaci třeba toho strojového překladu, tak ty informace najdete všechny na Facebooku a většinou se ta práce dá dělat vzdáleně, tak to je jenom takové malé marketingové okénko. A teď už k tomu, proč je vlastně pro nás důležité emoce v jazyce zpracovávat, proč je chceme třídit a jak jsme s tím projektem vůbec začali. Vlastně na začátku stál takový rozpor, který pro nás vyplýval z toho, že emocionální prožitek obecně se dá říci, že je společností vnímán spíše jako jakási pozitivní hodnota, že velice často se ztotožňuje nebo nějakým způsobem usoustažňuje to, že žijeme tedy s tím, že také něco cítíme a potažmo o tom nějak mluvíme nebo píšeme. A že ten život s nedostatkem emocí bývá vnímán jako nějakým způsobem plochý nebo neuspokojivý až v tom smyslu, že neschopnost ty emoce vnímat a vyjadřovat i zpracovávat, tak bývá často vlastně vnímána jako nějaký mentální handicap, ať už to souvisí třeba s poruchami autistického spektra nebo třeba s Aspergerovým syndromem a dalšími onemocněními, která právě mimo jiné zasahují do toho, jak lidé vyjadřují nebo cítí, vnímají emoce. A zároveň jsou v mezilidské komunikaci emoce velice často prostředkem nějaké manipulace a to mohou být tedy emoce jak pozitivní, tak i negativní. No a tenhle ten obor vůbec zpracovávání emocí nebo nějaká jejich nějaký automatický přístup, tak je také interdisciplinární, takže u nás se o tom hodně hovoří právě s různými podoblastmi lingvistiky, jako je třeba sociolingvistika, kde máme
různé ty takzvané funkční systemické přístupy v lingvistice, jako jsou, kde tedy se hovoří o tom, že existují nějaké třeba interpersonální funkce, že vlastně ty sociální vztahy mezi lidmi jsou vyjadřovány jazykově a tam samozřejmě ty emoce hrají významnou roli. A pak se to třeba v souvislosti se sociolingvistikou o tom také hodně hovoří v rámci různých textových strategií. Samozřejmě velkou část tvoří pragmalingvistika. Dneska se hodně budeme bavit o pragmatice jako takové, protože asi tušíte, že pragmatika obecně je ta oblast, která nám v computer science nebo v počítačové lingvistice a obecně v rámci umělé inteligence vlastně dělá největší problém, protože počítač se vlastně nedá říci, že by textu rozuměl, rozumí pouze těm vstupním informacím, které máme, ale vlastně chybí mu většinou ty pragmatické okolnosti, ať už je to situační kontext, nebo třeba nějaká znalost světa, takže řešíme to různými znalostními databázemi, ale v zásadě se dá říci, že s tou pragmatikou pořád máme nějaké relativně velké potíže, o kterých taky budeme dneska mluvit podrobněji. Do té pragmalingvistiky patří zase nejrůznější strategie, jako je právě strategie FACES, čili to, že se řeší vlastně, co lidé skutečně cítí a co naopak vyjadřují jazykově, co vystavujeme tedy světu, jak třeba hodnotíme svět kolem sebe, ale samozřejmě i v rámci potom toho uplatnění, dejme tomu v marketingu, různé výrobky a tak podobně, čím se vůči společnosti naopak vymezujeme negativně. No a s tím souvisí potom také strategie ohrožování tváří, zachovávání tváří a tak dále. To jsou pojmy, které také souvisejí s psycholingvistikou. Asi nebudeme zacházet úplně do detailů. Také je detekce nebo automatická detekce emocí významná pro forenzní lingvistiku, pro tu oblast, kde vlastně detekujeme, jak moc je míra nějaké expresivity nebo emocionality, jak může být považována za třeba distinktivní rys. Velice často pachatelé trestných činů a vrazy zejména, tak třeba používají velice emocionálně vyhrocené texty. Hodně jsme s tím pracovali, když jsme se zabývali právě v rámci predikce lži. Jsme porovnávali dopisy, které lidé napsali skutečně lidé, kteří se zabili sami a dopisy potom, které napsali vrahové, kteří vlastně chtěli nějakým způsobem napodobit ten emoční stav toho člověka, který spáchal tu sebevraždu a dívali jsme se, jestli jsou tam nějaké rozdíly a opravdu se potvrdilo, že automaticky se dá pracovat, s jakou mírou emocionality pracují ti lidé, pokud tedy chtějí odejít ze světa dobrovolně a naopak s jakou mírou ti, kteří to předstírají například. Do toho obecně patří ztotožňování pachatelů trestných činů. Ještě o tom taky o těchto těch aplikacích budeme mluvit, ale tam vlastně se počítá s tím, že v rámci různých výhružných dopisů hodně často právě se takhle ztotožňují různí anonymové, tak se taky používá hodně emocionální jazyk. A pokud to třeba děláte veřejně na internetu pod nějakým tedy svým dohledatelným profilem, tak i můžete být vlastně obviněni z naplňování skutkové podstaty trestného činu hanobení rasy a národa, pokud se tedy vyjadřujete s nějakými velmi negativními emocemi vůči tedy třeba nějakým konkrétním lidem nebo menšinám a podobně. Takže až tak daleko ta aplikace automatického zpracovávání emocí může dojít. Potom to samozřejmě úzce souvisí obecně s teorií komunikace, kterou věřím, že se tady také zabýváte do velké míry. A to je vlastně John Searle a jeho teorie mluvních aktů, kde zase máme v rámci toho jeho rozvrstvení mluvních aktů také expresivní i lokuční akt, v rámci kterého tady vyjadřujeme nějaké postoje, nějaké emoce. A také tam patří Greaseovy maximy, o kterých taky se ještě budeme bavit podrobněji, ale jsou to ty známé komunikační maximy, které taky souvisejí do velké míry s pragmatikou. A své aplikace to má taky třeba zase v té psychologii nebo psycholingvistice, kde vlastně v rámci teorie komunikace máme různé praktické komunikační techniky, jako je třeba respektovat a být respektován, takže i v pedagogice jsou nejrůznější
vlastně strategie třeba na to, jak komunikovat s dětmi. Tahle ta zrovna říká, že ta účelná komunikace by měla být úplně prosta emocí, takže my vlastně mimo jiné připravujeme různé podklady, v rámci kterých připravujeme vlastně ty texty tak, aby třeba v nich žádné emoce vyjadřovány nebyly, nebo jenom pozitivní, nebo jenom negativní. Využívají to také psychologové obecně, nejrůznější koučové, kteří zase naopak pomáhají třeba lidem ty emoce vyjadřovat, takže i tam můžeme pomoci vlastně s těmi aplikacemi z oblasti počítačové lingvistiky a automatického zpracovávání textů. Obecně jsme o tom tématu začali uvažovat vlastně v souvislosti s tím, že v podstatě na denní bázi jsme měli pocit, že se setkáváme s manipulativními technikami v médiích a bylo pro nás zajímavé se podívat, jestli je vůbec možné automaticky vystopovat ty strategie, které se proto často používají. Dívali jsme se na to, jaké jsou nejběžnější třeba teorie argumentace a jaké nejčastější fauly se používají, a tam jsme právě narazili na to, že se hodně často využívá ten emocionální jazyk, takže jsme si dělali i takové minikorpusy, zase tedy tohleto je spíše téma také na tu filozofickou fakultu a pro sociologii, ale dívali jsme se, nebo tamto tedy byla Fakulta sociálních věd, kde jsou mediální studia, žurnalistika, tak kolega vlastně měl diplomku právě na ty strategie různého zesměšňování, zastrašování a tak dále. A hodně často se tam používá kvalifikující jazyk a tady je drobná ukázka toho, jak to často vypadá, že zkrátka je tam nějaká pozitivní emoce, která říká, že pokud zrovna třeba tohleto kritérium nesplňujete, tak nejste tedy ze slušné rodiny, protože každá slušná rodina chodí do kostela, asi si dokážete představit, jak to vlastně vypadá v těch textech. No a také se nám zdálo, že vůbec míra té subjektivity je považována za měřítko dobré nebo špatné žurnalistiky, a tak jsme chtěli změřit, jestli vůbec je možné, a tuto otázku si kladu vlastně od té doby neustále, určitě může být na toto téma zajímavá diskuse, a jestli tedy to může být vnímáno jako měřítko dobré nebo špatné žurnalistiky a jak moc chceme nebo nechceme, aby žurnalistika byla objektivní či subjektivní právě ve věku nejrůznějších osobních blogů a v době, kdy tedy ta tištěná média, řekněme, jsou spíše na ústupu, takže je velký prostor pro tu subjektivní žurnalistiku, pro různé nové formáty, které se také snažíme zpracovávat a se kterými se třeba automaticky tolik nepracovalo donedávna. No a samozřejmě emoce v jazyce, na něho jiný narážíme v souvislosti s marketingem, v rámci vlastně toho, že se velice často pracuje s takzvanou emocionalizací produktu, nebo že dochází k emocionalizaci produktu, a že to zkrátka funguje tak, že prostě tady máte Happy Meal a když koupíte svému děťátku tohleto mlíčko, tak bude hrozně šťastné a spokojené. A samozřejmě s tím ale souvisejí i emoce negativní, tohleto, ten výzkum není zatím úplně cross-lingvistický, neporovnávali jsme vzorky z různých jazykových skupin, ale zrovna v tom marketingu je evidentní, že samozřejmě i se hodně často využívají vlastně ty negativní emoce, různé zastrašování, a pokud své dítě nenecháte očkovat, tak prostě se stane něco strašného, budete přinejmenším špatný rodič a podobně. A takže právě různé třeba pojišťovny, tohleto je reklama na AXU, kde vidíte, že vlastně se taky snaží nějakým způsobem vystrašit toho případného pojištěnce, tak aby radši zaplatil, než tedy žil zbytek života s ostudou. Nebo se studem. No a hodně často se setkáváme právě také s tím, že se nás třeba ptají lidé, jakým způsobem se právě mají vyhnout těm emocím, pokud je to nezbytné, jako třeba jsou PR mluvčí různých společností, kde vlastně, kteří mají za cíl prezentovat nějaké cizí postoje nebo nějaké hodnocení, aniž by vlastně využili to emocionální vyjadřování, takže chtějí vědět, co to tedy přesně znamená, pokud mluvíme emocionálně. Čili bychom se asi shodli na tom, že analyzovat a interpretovat emocionalitu je vlastně v rámci analýzy a taky interpretace komunikace nějakým způsobem důležité. No a my jsme vlastně začali hodně s tou lingvistikou, s tím, že jsme se chtěli zabývat tím, jaké vůbec jazykové prostředky jsou pro vyjadřování emocionality v češtině dostupné, jaké jsou typické, obvyklé, a případně jestli a jak se liší od prostředků jiných jazyků. Takže to je mimo jiné to, čím se zabýváme teď.
No a ten obor nebo ta disciplína, která se tím zabývá, má v komputační lingvistice svůj specifický název, říká se jí sentiment analysis, česky možná postojová analýza, úplně mi to nepodařilo prosadit, protože tam, kde už se ty aplikace používají, tak už jsou lidé zvyklí na tenhle tento termín, i když je pravda, že sentiment v angličtině asi přece jenom znamená trochu něco jiného než v češtině, takže sentimentální analýza, nevím, jestli úplně ten nejvhodnější překlad. Nicméně je to tedy nějaké automatické zpracovávání právě postojů, názorů, emocí vyjadřovaných v textu. Čili typicky pracujeme třeba s nějakými recenzemi, kde lidé hodnotí ať už výrobky nebo nějaké konkrétní restaurace, místa a podobně. To bývají nejčastěji naše trénovací data, o kterých taky dneska ještě budu mluvit. No a samozřejmě není to vždycky takto hezky česky, jako to máte tady na tomto slajdu, ale musíme se vyrovnávat s tím, a to je zase jiná další oblast komputační lingvistiky, která se právě věnuje tomu té předpřípravě dat, nějakému preprocesingu, kde tedy odstraňujeme různé překlepy a vlastně si ta data připravíme tak, abychom už dokázali vůbec rozpoznat, jestli tam ty emocionální výrazy třeba jsou nebo nikoliv. Asi si dokážete zase představit v rámci vaší běžné denní komunikace, že to tedy buď to může být nějaká binární opozice ve smyslu líbí, nelíbí, nebo nějaká potom ordinální škála, takže my hodně často pracujeme s nějakými právě hvězdičkami od 1 do 5, i když je tedy snaží si tu úlohu binarizovat a my si tím usnadňujeme život, protože nás samozřejmě zajímá, jak jsou lidé emocionální, nebo chceme ty nejemocionálnější hodnocení, čili 5 hvězdiček nebo 1, ale i z lingvistického hlediska je zajímavé vlastně se podívat, jestli nějaké slovo jak se lexikálně má větší potenciál nebo je ostřejší z hlediska emocionality než jiné, takže taky to teda ještě se nerozběhlo, pokud byste se chtěli účastnit, tak budu moc ráda. Jsou vlastně nadizajnované experimenty, kde v zásadě by lidé měli teda říkat, jestli jim idiot připadá horší než blbec nebo nikoliv, abychom vlastně byli schopni i určovat třeba nějakou sílu těch emocí. To se zatím úplně neděje. Motivace v tom rozporu jsem tak nějak naznačila, ale samozřejmě to má i jiné, nevím, jestli stejně nebo méně ušlechtilé aplikace, ale samozřejmě cílem toho našeho snažení, a ten už vlastně byl naplněn, tak je nějaký software, který by zkrátka měl říkat, jestli když si budete kupovat novou pračku, tak lidé, kteří už si ji zakoupili a nějak se o ní vyjádřili, tak jestli s ní byli spokojení nebo nikoliv. Případně se tyto nástroje dají vlastně využít při nějakých automatických průzkumech veřejného mínění, kde zase se skenují třeba různá sociální fóra, která tady často bývají zaplavená, ale nějakými asi konkrétními lidmi, kteří píší nebo naopak mažou různé příspěvky. Nicméně my jsme s tím výzkumem začali v rámci voleb v roce 2010 a dělali jsme tam právě na základě toho, jak se lidé bavili o jednotlivých stranách, tak vlastně predikci toho, jak ty volby dopadnou. A totéž, myslím, že tady mám i zmíněno, dělali jsme predikci výsledků prezidentských voleb, kde jsme se taky trefili. A monitoring sociálních sítí s tím také poměrně úzce souvisí a tam také vlastně to souvisí s tou forenzní lingvistikou nebo s tou forenzní analýzou, kde vlastně je tam nějaký prostor třeba pro to stotožňovat, řekněme, nějaké potenciální pachatele trestných činů, jako je terorismus a podobně. Nejenom to, také jsme teď hodně řešili fenomén kyberšikany, kdy vlastně děti si třeba zakládají různé skupiny na Facebooku, které prostě mají sloužit jenom k tomu, aby ostrakizovali třeba nějakého spolužáka a ošklivě tam o něm psali, tak zase je to třeba podnět pro nějaké výchovné poradce, aby ty problémy nějakým způsobem řešili. Hanobení rasy a národa už jsem zmiňovala. Zase pokud to děláte veřejně, tak ten software vlastně dokáže poukázat na to, že tady někdo jaksi používá velice silné, třeba negativní emocionální výrazy.
Predikce trendů v marketingu nebo vývoje akciových trhů je také teď velice vlastně častá úloha, kterou řešíme. Například jsme dělali, byla hezká bakalářka na to, na predikci vlastně vývoje burzy na základě tweetu. Takový ten klasický případ toho, že prostě vyjde nový iPhone a teď se díváme na to, jak lidé o tom výrobku tweetují a podle toho odhadujeme, jestli tedy akcie Apple budou spíše stoupat nebo klesat podle těch emocí, které lidé vyjadřují. Tak tolik k té motivaci. Asi si dokážete takhle z jedné vody na čisto představit, jak to děláme, pokud bychom se tomu věnovali kvalitativně. Dříve hodně se dělaly různé případové studie a celé této oblasti se věnuje kritická analýza diskurzu v rámci sociálních věd, ale která se vlastně soustředí spíše, řekněme, na nějaké menší vzorky dat, analyzuje se třeba konkrétní debata nějakých politiků nebo právě třeba prezidentských kandidátů. Využíval se rozhovor, případně zúčastněné pozorování. A to je všechno, to jsou všechno metody, se kterými se dá právě pracovat v rámci spíše tedy těch malých dat. No a já jsem na začátku říkala, že jsme tu automatickou analýzu chtěli využít právě proto, že vlastně pracujeme opravdu s těmi big daty, s těmi velikými vzorky. Takže my se tomu věnujeme opravdu spíše kvantitativně. Počítáme s tím, že máme větší soubory dat jako takových, vlastně si automaticky stahujeme různé recenze, různé takové ty typické hodnotící nebo emocionálně zabarvené texty. A případně také jsou to různé dotazníky, dělá se obsahová analýza, no a zapojujeme tam právě strojové učení. Já jsem se na začátku ptala teda paní kolegyně, jestli a jak moc se třeba věnujete programování jako takovému nebo strojovému učení, ale nechci vás tím trápit ani děsit. Pokud by vás to téma zajímalo, tak na YouTube někde se dá najít moje přednáška, která se věnuje vlastně výhradně metodám strojového učení v sentiment analysis, ale já bych vám taky chtěla ukázat právě, jak při té analýze emocí využíváme lingvistiku. A jak to vlastně funguje, tak asi si dokážete představit, že pro nás je, snažíme se automaticky rozlišit, jestli v té dané větě je obsažen nějaký emocionální náboj. Takže když budeme mít větu Miloš Zeman je český prezident, tak chceme vědět, že tato věta vyjadřuje, řekněme, nějaká fakta, nějaký fakt. A naopak, že tedy věta Miloš Zeman je nejlepší prezident všech dob, takže obsahuje nějaké hodnocení. Ta analýza je vlastně dvoustupňová, takže my nejdřív právě se snažíme takhle rozlišit tu objektivitu nebo subjektivitu v textu. A abychom poznali ty subjektivní věty, tak právě vlastně musíme stotožnit nějaké ty emocionální, nějaké ty hodnotící výrazy. Takže ve druhém kroku se snažíme tedy o nějakou detekci polarity a snažíme se říci, jestli to hodnocení, které je v tom textu obsaženo, tak jestli je pozitivní nebo negativní. Na druhou stranu je to vždycky otázka perspektivy. My, abychom mohli s těmi emocionálními texty začít pracovat, tak jsme potřebovali si ta data nejdříve nechat anotovat lidmi, abychom věděli, jak moc lidé shodnou na tom, že něco, že nějaká perspektiva nebo nějaké hodnocení je právě pozitivní nebo negativní. Jak jsem říkala, pracovali jsme ze začátku hodně se články, které se týkaly voleb. No a také se stalo, že se nám vlastně do té přípravy těch trénovacích dat nebo do té anotace manuální, že nám do toho samozřejmě pronikaly právě už nějaké jaksi pragmatické postoje nebo názory těch anotátorů. Takže museli jsme hodně zpřísnit ta anotační pravidla, museli jsme hodně přesně říci, co vlastně po těch lidech chceme v rámci toho, co mají v tom textu hledat, protože například pro někoho tato věta může mít jaksi, řekněme silně, asi pozitivní příznak a zase pro někoho jiného bude naopak silně negativní. V lexiku to vyjádřeno není, takže tady už trošku narážíme právě na tu pragmatiku a na to, co pro koho je, řekněme, ještě únosné. Na druhou stranu je taky spousta textů, které vlastně neobsahují žádné hodnocení, ale například v tomto případě cítíme, že tady ta věta vyjadřuje spíše něco negativního, takže jsme i museli zavést, řekněme, takovou speciální kategorii pro to, jak
rozpoznat třeba takzvané, my tomu říkáme pracovně bad news, zkrátka informace, které sice nejsou hodnotící z hlediska třeba lexikálního, ale stejně tam cítíme třeba nějaký negativní nebo i pozitivní příznak. Takže nebylo to zase tak jednoduché dát vůbec dohromady právě nějaké tedy, nějaký ten manuál pro tu anotaci a říct si, co po těch lidech chceme. Každopádně se ukázalo, že lidé jsou schopni se do určité míry shodnout, pokud jsou ty texty relativně jednoznačné. A to, čím se to měří, je takzvaná Cohenova kappa, která nám vyšla v této hodnotě. To není až tak podstatné, to číslo podstatné je, že to číslo tedy značí, že se ti lidé shodli docela dobře, je to nadprůměr a je to vlastně metrika, která zohledňuje náhodnou schodu těch anotátorů, takže se právě vylučuje to, že by se ti lidé mohli shodnout opravdu nahodili. Čili jsme si řekli, ano, tak je možnost, že se lidé do nějaké míry shodnou, pojďme zkusit, a jestli jsme schopni to zvládnout také právě jenom na základě vlastně těch komputačních přístupů. Co vás asi napadne, když byste měli sami změřit emocionální zabarvení v nějakém textu, takže by mohlo být výhodné nebo zajímavé, tady jenom upozorňuji, že pracujeme s reálnými daty, my jsme teda opustili velice brzy politiku, protože se ukázalo, že česká žurnalistika prakticky nehodnotí, že třeba ve srovnání s americkými kolegy, kde jsme vlastně si porovnávali anotaci a měření potom emocí na Wall Street žurnálu s těmi našimi daty, tak se ukázalo, že Američané i v těch článcích, které se tváří jako velice objektivně, nejsou to žádné jaksi osobní blogy, tak dokáží se vyjadřovat velice jako expresivně i v těch negativních polohách a u nás tedy se nedá říct, že by to bylo až tak úplně jednoznačné, takže ta trénovací data jaksi, nebo ta data, se kterými jsme pracovali, nebyla až tak hodná, čili jsme se přesunuli filmovým recenzím, no a tady už sami vidíte, že to bylo o něco optimističtější, čili ten první přístup, který by vás asi napadl a není úplně tedy zahrnuje žádnou složitou lingvistickou analýzu z hlediska gramatiky, tak je zkrátka spočítat pozitivní a negativní výrazy, které jsou v tom textu obsaženy a říct si, aha, tak jedněch nebo druhých je tam více, takže tento text je spíše pozitivní nebo negativní, pokud to budeme dělat takhle naivně a z hlediska tedy komputačního. Je to jedna z možností. Pro tak morfologicky bohaté jazyky, jako je třeba čeština, tak tahle ta varianta není až tak úplně schůdná nebo jednoduchá, protože musíme využít zase lepší preprocesing toho textu v rámci takzvané lematizace, vlastně uvedení těch slov do původního tvaru, ale dá se to taky zvládnout. Nicméně samozřejmě musíme se úplně odklonit od toho, že některá slova z lingvistického hlediska samozřejmě tak jsou důležitější než jiná, že třeba sloveso vždycky má větší nebo často má větší význam v té větě než třeba nějaké substantivum. Takže to nám úplně nefungovalo, ale nějaké relativní úspěšnosti s takovýmto systémem dosáhnout můžete. Čili jsme si řekli, že proč to nevyzkoušet, aspoň pro začátek, a vytvořili jsme slovník hodnotících výrazů pro češtinu, Czech Subjectivity Lexicon, který vlastně obsahuje přes 4,5 tisíce hodnotících výrazů, ale pozor, těch, které jsou kontextově, respektive doménově nezávislé, takže tam právě bude ten dobrý, špatný, já nevím, závist, blbec a tak dál, ale vlastně to nepočítá s tím, že spousta těch výrazů v nějaké situaci může hodnotit negativně a v nějaké jiné právě ne. Čemuž vlastně se můžeme potom vyhnout tím strojovým učením. Ty slovníky, pokud byste si to chtěli sami vyzkoušet, tak jsou pro různé jazyky dostupné vesměs online. My jsme si ten náš tady vytvořili sami, semi-automaticky, ale tyhle ty slovníky existují pro angličtinu a myslím, že všechny evropské jazyky, a dá se s nimi nějak pracovat. Používají se pro jejich vytvoření různé metody, ale asi v tuto chvíli nebudu zacházet do detailů. Tady jenom ukázka toho, jak ten slovník vypadá pro češtinu. Vidíte, že vždycky je tam aspoň slovní druh. Není to tedy z hlediska morfologického žádná úplně rocket science, nejsou tam všechny mluvnické kategorie, ale je tam aspoň slovní druh, což může být důležité vědět, protože se to využívá a potom, když se přidávají právě váhy, jak jsem říkala, že sloveso je třeba důležitější než substantivum. A pak je u toho slova vždycky právě to, jestli má pozitivní nebo negativní hodnotu.
Na druhou stranu jsme samozřejmě naráželi na věty, jako vidíte teď, no a tam už nám jaksi nějaké počítání pozitivních a negativních výrazů až tolik nepomůže. Protože vidíte, že tohleto hodnocení pravděpodobně, myslím si, že tady jsme to ještě binarizovali, ta data, že tohleto hodnocení tedy mělo 5 hvězdiček a pisatel evidentně byl spokojený s tím, jak se povedl snímek hadi v letadle. Ale každopádně vidíte, že tam je i spoustu negativních výrazů. No a my jednak tady si nevystačíme s tou metodou toho počítání pozitivních a negativních a jednak jsme se na tom taky uvědomili, že je pro nás důležité vždycky správně ztotožnit cíl toho hodnocení, což tedy už dnes také děláme automaticky. No a proto jsme se tedy rozhodli jít na to skrz ten machine learning, skrz to strojové učení. A strojové učení je v základu dvojího druhu, buď to je to supervised, takže takzvané strojové učení s učitelem, a kde tedy potřebujeme nějaká trénovací data, ze kterých se počítač naučí, a jaká slova v jakém kontextu predikují jakou hodnotu, třeba z hlediska pozitivního a negativního. A nebo potom se využívají metody, kdy vlastně žádná trénovací data nepotřebujeme, ze kterých by se ten počítač učil, takže to je takzvané strojové učení bez učitele, ale to se zrovna třeba v sentiment analysis a obecně vlastně až tolik nevyužívá, nicméně existuje nějaký algoritmus, který se o to pokouší, ovšem ty výsledky nebyly až tak zázračné, abychom si řekli, že chceme tuto metodu zreplikovat, čili jsme se rozhodli jít tou cestou vlastně toho strojového učení s učitelem a všechny ty přístupy, které tady vidíte, to jsou nějaké klasické standardní unigramové back-of-words, takzvané pravděpodobnostní modely. A také jsme chtěli vlastně vyzkoušet, který z těchto modelů nám v tom sentimentu bude fungovat nejlépe. Říkám to jenom proto, že to strojové učení s učitelem právě potřebuje relativně tedy veliká trénovací data, na kterých by se ten počítač vlastně naučil, s čím, nebo která ta slova jsou pro to emocionální vyjadřování právě důležitá. No a my, když jsme s tím výzkumem začali, tak se ukázalo, že takových dat vlastně tolik nemáme. A co jsme dělali úplně na začátku, právě byla příprava nějakých anotovaných, ručně anotovaných datasetů pro trénování těchto klasifikátorů, které jsem zmiňovala. Jak jsem říkala, dají se využít ty recenze, třeba filmové nebo jiné, u kterých máme jaksi jistotu těch hvězdiček, ale je také dobré mít právě to porovnání vlastně o té manuální, v rámci té manuální anotace, tak aby to bylo tedy relativně spolehlivé. Ale přece jenom je to většinou docela velké množství, se kterými musíme pracovat a ne vždycky tedy je to takto jednoduché a my jsme se vlastně chtěli podívat taky, jestli to emocionální vyjádření nebo vyjadřování je závislé doménově. Jestli zkrátka je to stejné v novinách jako na Facebooku, když to přeženu. No a proto jsme tedy pracovali s různými vzorky dat, na kterých jsme trénovali různé ty klasifikátory. Já jsem říkala, že jsme začínali s aktuálně, pak jsme brali ty filmové recenze a případně recenze bílého zboží, těch bylo docela hodně a také máme k dispozici velký trénovací dataset facebookových statusů. Mimochodem všechna ta data, já na konci vám dám pár odkazů, kde ty věci najdete, pokud byste se na ně chtěli podívat nebo s nimi nějak sami dál pracovat, tak jsou ke stažení v lingvistické databázi Lindat. Tak, teď bych vám ráda řekla něco o tom, s jakými problémy jsme se setkávali, když jsme ta data anotovali. Já už jsem na to vlastně trošku narazila, ale třeba v těch českých novinách, my jsme pracovali teda hlavně s aktuálně, ale zkoušeli jsme i nějaké jiné portály, u všech se ukázalo, že prostě problém je opravdu s tím, že jsou vlastně strašně málo hodnotící, že opravdu na jedné diskuzi, která se vedla po takové jedné přednášce pro veřejnost, tak byli i novináři přítomní a oni říkali, že si myslí, že to je těmi dlouhými roky nesvobody a že jsou prostě stále ještě lidé zvyklí takhle psát a že tím, že ten český rybníček je mnohem třeba menší než ten americký, tak že si zkrátka každý jaksi hlídá židli a je pro novináře asi těžší se jako vyjadřovat nějak více expresivně nebo subjektivně. Já ty důvody asi nejsem schopná sama nahlédnout, protože nejsem z profese, ale faktem je, že jako tedy čistě počítačově měřeno se ukázalo, že vlastně ty texty opravdu zase tak expresivní nejsou, i když nějak inherentně hodnotí.
Takže to je právě to, co je pro to počítačové zpracování relativně těžké a my si taky ukážeme konkrétní důvody, proč za chvíli. Na druhou stranu i u těch filmových recenzí, u kterých byste si řekli, že tedy to hodnocení může být vyjádřeno nebo vyjadřováno jednoznačněji, a že tedy buď se nám ten film nebo ten daný herec, ten režisér líbil nebo nelíbil, takže to bude snazší, ale tady jsme zase naráželi hodně na to, že to je vlastně strašně doménově závislé to hodnocení. Že je to plné nějakých třeba odkazů na to, co ten režisér už natočil dříve, že tam je nějaká specifická škála hodnocení. Tady vidíte vlastně typickou ukázku toho, že je to teda Bčko, ale je to Ačkový, takže vlastně asi dobrý. A zase pro to počítačové zpracování je dost těžké to určit. Taky na to ještě narazíme, ale veškeré idiomy, když řeknete počítači, že někomu něco žerete i s navijákem, takže jako asi dobrý, tak on samozřejmě pozná sloveso žrát a pozná naviják, ale prostě nedá se už dohromady, že to je nějaký semantický celek, že to je nějaká jedna jednotka, takže zase máme komputační metody, jak s tímto nacházet, nakládat v rámci takzvaných engramových modelů. Zase nebudu úplně zabíhat do detailů. A u recenzí z MOL.cz, což byly docela hezké texty, tak jsme zase naráželi na problémy jiného druhu. A to si tady teda teď můžete přečíst. Dávám chvíli, napiju se. No tak asi všichni vidíme, že recenze je pozitivní. Jsou tam nějaké pozitivně hodnotící věty, ale v rámci trénovacích dat, tak samozřejmě ten počítač bude počítat i ta slova, která pozitivně hodnotící nejsou. A těch je tam pravda více než těch pozitivních, takže je třeba právě si říci, jestli teď mluvíme o vysavači, nebo jestli teď mluvíme o tchýni, a jestli je to teda, čeho je to vlastně recenze a čeho se to konkrétní hodnocení týká. Takže jenom ještě, abych to uvedla úplně na pravou míru, my se nesnažíme v podstatě získat hodnocení v rámci celého dokumentu, ale počítáme pozitivní a negativní věty, které v tom daném dokumentu jsou. A i v rámci té anotace se s tím takto nakládá. Tak, myslím, že tam potom mám ještě podrobněji rozvedeno, jak zacházíme s vulgarizmy, čímž samozřejmě neříkám, že tady tato náhodná sada nepísmených znaků zastupuje vulgarismus, ale je pravda, že někdy zkrátka je to těžké i pro lidi, jak si odhadnout, nebo cítíme, že tam nějaké hodnocení je přítomno, ale vlastně podle toho textu úplně nepoznáme, jestli to hodnocení zase pozitivní nebo negativní. Takže i s takovými daty jsme se setkávali a v rámci toho Facebooku obzvláště. Tady zase podle kontextu se myslím anotátoři shodli, že to je tady spíše negativní, ale není to vždycky tak jednoznačné. Čili ta anotace probíhala vlastně jednak tak, že jsme hledali ta konkrétní hodnotící slova, u kterých tedy anotátoři říkali, jestli jim připadají pozitivní nebo negativní. Případně jsme potom hodnotili i celé věty. No a na úrovni dokumentu, jak jsem říkala, bylo třeba tedy vlastně spočítat ty pozitivní a negativní věty a také správně označit cíle toho hodnocení, protože zase tady z reálných dat vidíte, že vlastně přesto, že to hodnocení by se dalo říci, že možná je pozitivní, tak jsou tam nějaké výhrady konkrétní, které zase, nebo nějaké věty, které obsahují negativní hodnocení, takže my si musíme pohlídat právě i ten zdroj a ten cíl. Čili nejlépe nám ty klasifikátory fungují na úrovni věd, kde my jsme už schopni na základě toho strojového učení říci tedy, jestli je to pozitivní nebo negativní věta. A tam vlastně se ta automatická anotace může odvodit také deterministicky na základě nějakých pravidel z té manuální, když víme, že tam je nějaké pozitivní slovo, tak prostě řekneme, že ta věta je pozitivně hodnotící. A nejenom to, jak jsem říkala, bylo pro nás důležité vlastně říci, co se hodnotí a kdo to hodnotí. Takže jsme se soustředili taky na to, nebo taky jsme si nechávali vlastně anotovat cíle toho hodnocení, zdroje toho hodnocení, hodnocení samotné, ten hodnotící výraz, no a potom také právě cíl toho hodnocení. A
Proč jsme to dělali? Zase z toho komputačního hlediska nás vlastně zajímalo, a jaké jsou různé vzorce, myslím teď syntaktické vzorce těch věd, které to hodnocení obsahují. Takže jsme chtěli vědět, jestli zdroj toho hodnocení bude vždycky subjekt, jestli to bude podněté věty, když prostě Petr nesnáší zelňačku, takže zdroj bude podnětu, jestli vždycky ten cíl toho hodnocení je vždycky objekt v té větě. A samozřejmě tohle je zase velmi naivní úvaha, když jsme si teda ta nechali anotovat, tak jsme zjistili, že tomu právě tak není a že těch schémat je celá řada těch variant a že je nutno při tom počítačovém zpracování a s tím nějakým způsobem nakládat. A tenhle ten slide vlastně není až tak důležitý, protože tu kapu už jsem zmiňovala, že tedy ta schoda nebyla úplně špatná. A dívali jsme se nejenom na to, jestli se anotátoři shodnou na tom, jestli je něco hodnotící, ale jestli to pozitivní nebo negativní. A potom tedy jsme měřili také vlastně F-score, což je veličina, která vlastně zohledňuje i přesnost, i relevanci těch daných výrazů, které jsme nalezli a jenom vám prozradím, že tyhle ty hodnoty jsou opět relativně dobré. Říkala jsem, že abychom vůbec ten text mohli zpracovávat, tak musíme si ta data nějakým způsobem připravit, takže zase trošku technicky potřebujeme v ideálním případě celý ten text lematizovat, to znamená všechna ta slova převést vlastně do slovníkového tvaru. Třeba pro substantiva si představte první pád jednotného čísla, protože když počítáme v rámci klasifikátoru pravděpodobnost, že nám nějaký tvar predikuje nějaké hodnocení, tak nechceme mít vlastně celé to paradigma, nechceme mít prostě vlastně dvě čísla a pro každé to číslo 7 pádů, i když je tam nějaká pádová homonymie, nechceme prostě pro každý ten tvar počítat tu pravděpodobnost, ale chceme tu pravděpodobnost počítat jenom pro to dané slovo, pro to dané lema, řekněme. Takže s tou lematizací souvisí také dezambiguace, to jsou takové ty klasické příklady, když budeme mít v tom textu, já nevím, slovo tancích, tak my nevíme, jestli jsou to ty tance nebo ty tanky, takže ta lematizace umí také to, že vlastně řekne, který z těch tvarů je ten správný, který v tom kontextu jaksi funguje. No a také pracujeme se slovními druhy a co je důležité, tak musíme zohlednit negaci, protože negace nám právě obrací polaritu toho hodnocení a to v tom komputačním zpracování může hrát poměrně zásadní roli. Na to určení těch slovních druhů automatické, tak jsou různé takzvané tagry, part of speech tagry. My jsme použili MORCHE, což je tedy akronym pro morfologii češtiny. Ty klasifikátory, jak vypadaly, dva, které nám fungovaly, tak jsme vlastně použili buď to slovníkový, nebo to je ten takzvaný naivní Bayesův klasifikátor, kde vlastně feature pro tu predikci, nebo to, co je důležité pro tu predikci, tak jsme se dívali na to, jestli to konkrétní lema toho hodnotícího slova přítomno v tom daném segmentu, případně jsme k tomu přidali ještě nějaká pravidla. Tohle asi není až tak důležité ani zábavné, ale šlo o to, že vlastně ty klasifikátory nějakým způsobem odhadují vlastně prediktivní sílu těch jednotlivých lemat, těch jednotlivých slov, vzhledem k tomu, jestli je ta polarita toho hodnocení pozitivní nebo negativní. No a to, co my děláme, když ty klasifikátory trénujeme, tak vlastně děláme to, že vytváříme slovník těch jednotlivých lemat nebo těch jednotlivých slov a k nim přidáváme vyčíslitelnou vlastně prediktivní sílu toho daného slova pro tu pozitivní nebo negativní polaritu. Ten klasifikátor může obsahovat nějaké filtrování na základě různých parametrů, ale některé z nich právě jsou i ty lingvistické, jako je třeba ta negace, a může ten klasifikátor pracovat také s tím subjectivity lexikonem. A tak to jenom pro ilustraci, abyste viděli, že to dopadlo docela dobře. Accuracy je vlastně přesnost toho systému a také je důležitá ta hodnota toho F-score, ale co tenhle ten slide chce říct, je v zásadě jenom to, že my jsme byli schopni s 89% přesností říci, že ta daná věta obsahuje pozitivní nebo negativní, že obsahuje hodnocení, to bylo teda dost podobné ty čísla, a že obsahuje pozitivní nebo negativní hodnocení.
Ten klasifikátor, který jsem tady tak lehce popsala, tak je vlastně poměrně primitivní, ale i s takto jednoduchým systémem my vlastně můžeme dosáhnout docela dobré úspěšnosti právě na poměrně malém vzorku dat. Tohleto jsme vlastně měřili, už tyhle ty výsledky, myslím, tyhle ty dobré, už byly dokonce na těch datech se aktuálně. Na druhou stranu, a to je asi ta zábavnější část, jsme pak museli tedy vyhodnotit, a to se dělalo do velké míry ručně, jaké nejběžnější chyby ten klasifikátor dělá a proč tomu tak je, co všechno musíme v tom systému zohlednit, abychom v ideálním případě, ale to by v zásadě znamenalo, že tedy nastane konec světa a umělá inteligence nás všechny zahubí, pokud bychom odhadovali emoce ze 100%. Ale co se děje v těch 10 zbývajících procentech, kde se ten klasifikátor zkrátka nechytá? Jsou to chyby druhého druhu, buď to jsou to chyby lidí, anebo chyby toho systému jako takového. Pokud jde o ty chyby, které nejčastěji dělají lidé, tak je to vlastně něco, k čemu asi nemůžeme ty hodnotitele, ty recenzenty na internetu nějak zásadně nutit, ale děje se tam vlastně to, co se nám často děje i v běžné komunikaci, a sice, že se právě porušují ty konverzační maximy. Nevím, jak moc, nebo jestli jste o nich někdy slyšeli, ale konverzační maximy jsou vlastně takové zásady, které nám vlastně umožňují plynulou komunikaci, tak aby obě strany byly schopny vnímat, udržet a dokonce si užít nějakou konverzaci. A tyhle ty hodnoty jsou 4. A je to maxima kvantity, to znamená, že bychom měli mluvit jaksi přiměřeně jedna i druhá strana, kvalita, relevance a způsob. Nemá smysl zacházet úplně do detailu, ale třeba tady, myslím, že to je příklad porušování té maximy relevance, kdy vlastně paní mluví na hodnotící formulář, to jsou ta data z toho MOLu, a vlastně ten výrobek ještě nevyzkoušela, ale myslí si, že je něco super. Tak to je asi těžké říct si, jestli tady ta věc opravdu funguje tak, jak má, když to zatím ještě nikdo neví. Pak jsme tam hodně naráželi vlastně taky na tu kvantitu nebo i kvalitu, ony ty ukázky vlastně v sobě obsahují v zásadě všechno. Takže zase tady se myslím, tady je to asi pozitivní recenze na sušičku, ale je tam prostě velká hromada textu, která nám ta data jaksi zřitčuje a vlastně vůbec se netýkají až tak toho tématu nebo toho hodnoceného výrobku. Takže tím jsme se také museli docela prokousávat. No a pak vlastně v těch kategoriích pozitivních i negativních tak byly takové hodně vágní výrazy, jakože co se vám na tom líbilo, nic, nebo co se vám na tom nelíbilo, nic. Takže my, když vlastně potom započteme pro to slovo nic, že může vyjadřovat i pozitivní, i negativní hodnocení, tak nám to v těch datech vlastně bude dělat trošku chaos, a to je právě to, kde se ten klasifikátor pak nebude trefovat. Takže těchto těch výrazů jsme se nakonec tady zbavili. Řekli jsme, že když je ta recenze jednoslovná, tak že to nebude úplně relevantní, pokud se to opakuje v obou těch v té pozitivní i v té negativní kategorii, protože právě ty výrazy, které se třeba častěji objevovaly v té jedné kategorii, že to je třeba pozitivní, co je na tom výrobku pozitivní, tak je to kvalita, tak se občas stalo, že byly i v té druhé, no a pak tedy ten počítač si myslel, že tam je pozitivní hodnocení, když nebylo. A já už jsem na to trošku narážela, že vlastně je také podstatné pro ten sentiment, no pro to hodnocení pozitivní nebo negativní, a to, v jaké se pohybujeme doméně, že zkrátka dlouhé prací programy třeba mohou být někdy výhoda, ale někdy zase ne. Když to prostě bude tichý budík, tak to bude negativní, a když to bude tichý detektor kouře, a tak to bude asi taky negativní, ale já nevím, tichý prostě vysavač, tak to bude spíš pozitivní, že vám to zkrátka doma nedělá rámus. Takže doménu je třeba zohlednit. No a pak tam byla spousta chyb, které hodně spadají do té oblasti lingvistiky, a vlastně tohle to je přesně třeba ten moment, kdy nám do toho vstupuje nějaká lingvistická analýza, kdy musíme spolu spolupracovat a kdy nám musí lingvista říct, přidejte tam tohle pravidlo, protože v češtině máme dvojí negaci, takže když ten klasifikátor uvidí pozitivní slovo, ale bude před ním nějaký negativní výraz nebo nějaký zápor, tak je třeba celou polaritu té dané věty obrátit.
Na druhou stranu tam byla spousta takzvaných adverzativních koordinací, což jsou ty věty, které uprostřed obsahují ale. Takže tady vidíte, že i když v té, jak vypadá pravidlo pro klasifikátor, potom my mu v zásadě řekneme, že podstatnější část věty je ta za čárkou po výrazu ale, a pokud je to třeba pozitivnější nebo lepší, tak to má větší, přidává se tomu koeficient, je to zkrátka důležitější než to, co je před ním, i když to má jaksi opačné, když to obsahuje to opačné hodnocení. Takže takhle jsme pracovali s těmi větami, které obsahovaly ale. Případně tam mohly být i různé přípustkové věty, jakože přestože se chová hloupě, mám ho rád. Tak vlastně celkové hodnocení toho člověka je pozitivní, i když tady tam najdeme nějaké negativní výrazy a zase musíme zohodnotit to, že tam je nějaká přípustka, nějaká přípustková věta. Co vás určitě napadlo, tak je zohlednění intenzifikátorů. To se řeší takzvanou kolokační analýzou, kde my musíme tomu systému říct, v jakém kontextu se to dané adverbium jako pěkně, strašně, hrozně a tak dál vyskytuje, abychom dokázali odhadnout, jestli právě funguje v tom kontextu jako intenzifikátor, anebo jestli, když by to byla věta dneska je pěkně, tak jestli je to pozitivní hodnocení nebo negativní v případě toho strašně a hrozně a dalších jiných výrazů. Idiomy už jsem zmiňovala, nebyl tomu šálek čaje, nebo prostě cítil jsem se jako nahý v trní, cítil jsem se špatně, tak zase musíme zohlednit. My jsme to zatím řešili tak, že jsme vytvořili vlastně takový zase slovník nebo seznam českých hodnotících idiomů, protože jich není úplně tolik, ale dá se to řešit i jinak technicky právě nějakými engramovými modely, které zohledňují vlastně posloupnost těch jednotlivých výrazů, ale zkrátka jde o to naučit ten počítač pracovat s tím, že když se tahle ta slova vyskytují často pohromadě, tak je to právě nějaký semantický celek, který tedy má nějaký hodnotící význam. Na druhou stranu, třeba když jsme pracovali s těmi filmovými recenzemi, tak tam byly takové výrazy, které byly jako řekněme idiomatické, ale člověk musel hodně dobře znát ten kontext a myslím, že nebyl pochopitelný nebo srozumitelný ani pro všechny čtenáře. Myslím teď tedy z řad humanoidů a natož pro systém, no, takže byly tam i recenze tohoto typu. Pojmenované entity, tak asi vás taky napadlo, že musíme být schopni odlišit to, že se někdo jmenuje Jolka Krásná a asi to není úplně hodnotící, ale je to zkrátka příjmení té dané osoby, nebo že prostě existují na planetě místa, jako je toto, které asi teda neindikují vždycky negativní hodnocení a musíme být schopni poznat, rozpoznat v tom textu automaticky pojmenované entity. Zase může se to dělat pravidlově, a že řekneme prostě, že tam je velké písmeno, které není po tečce a mezeře, ale to taky nemusí být vždycky pravda, a nebo potom se to dá také dělat automaticky. Ty systémy existují, my na Matfizu máme a využíváme, takže tohle to zase takový problém nebyl, ale přesto se občas stalo, že jsme na nějaké takové výrazy narazili a museli jsme s nimi tedy nějak nakládat ve smyslu právě tom objektivním, řekněme. Co nám naopak velmi pomáhá, tak je grafická podoba expresivního vyjadřování. Asi taky je to zřejmé, ale hodně jsme se často setkávali v těch trénovacích datech, že když lidé se vyjadřují emocionálně nebo prostě používají nějaký hodně expresivní jazyk, tak je to plné kapitálek různých právě vykřičníků, smajlíků, hvězdiček a podobně. A zase máme velký seznam smajlíků, protože to nejsou jenom ty naše klasické středoevropské sady, používají se zkrátka různé horizontální, vertikální, jiné varianty smajlíků. No a my samozřejmě nechceme to číst jako ty jednotlivé znaky, ale zase v ideálním případě tomu chceme přiznat nějakou semantickou hodnotu. Na druhou stranu smajlíci, a k tomu se ještě dostanu, a to je vždycky první otázka, kterou dostávám z publika, a ti smajlíci taky často můžou znamenat nějakou ironii, takže my se teď taky díváme na to, když se snažíme nějak pracovat s ironií, že to je třeba negativní, nebo že to je třeba pozitivní text, ale je za ním negativní smajlík, takže asi to tak dobrý nebylo. Jo, že když tam bude prostě, to bylo super, a bude tam nějaký zvláštní smajlík, tak to může třeba indikovat nějakou ironii.
Taky jsme ve fázi pokusů. Na vulgarismy už jsem trošku narazila, tak nejsou to vždycky jenom ty nepísmené znaky, ale samozřejmě, když jsem říkala, že ten text v rámci té předpřípravy musíme lematizovat, musíme poznat ten slovníkový tvar, tak tam už máme problém, protože nám ten lematizátor tam nefunguje a my vlastně přicházíme o hodnocení, které je v tom textu obsaženo. A vzhledem k tomu, že jsme právě zpracovávali i třeba nejrůznější internetové diskuse, které se začaly v poslední době administrovat automaticky, tak lidé mají různé strategie, jak tu automatickou administraci obejít. A protože když tam teda napíšete ten vulgarismus tak, jak se doopravdy píše, tak je pravděpodobné, že vás ten systém automaticky smaže. Takže se tam vkládají různé nepísmené znaky, různé tečky, hvězdičky, případně se používají právě tyhle různé zkrácené podoby vulgarismu, takže jsme museli. Tohle to není zas až tak komputačně náročný problém, zrovna u toho prvního příkladu a se dá využít vlastně stejný systém, který nám pomáhá opravovat překlepy, kde se používá takzvaná Levensteinova editační vzdálenost nebo obecně editační vzdálenosti, ty jsou různé metriky, se používají různé způsoby, ale když budeme mít ve slovníku to první slovo, tak jsme schopni vlastně tenhle ten výraz v tom slovníku stotožnit, přestože tam je ten překlep. A na druhou stranu pak jsou různé další strategie, nejenom teda všechny tady tyhle ty omega a tak dál, taky máme seznam těchto různých zkratek, ale pak je třeba negativní hodnocení, které už je, řekněme, semanticky nějak pokročilejší, takže Miroslav Kalousek, ten teda chudák, je v této formě po celém internetu a asi cítíme, že tam je jako minimálně nějaká ironie, pokud ne už přímo negativní hodnocení, nebo Karolina Pík svého času a tak dále. Takže narážíme na to, že lidé opravdu z lingvistického hlediska v tomto směru mějí být velice kreativní. A nejenom to. Já jsem říkala, že je pro nás důležité ty vulgarizmy stotožnit, abychom tedy věděli, že tam je obsaženo nějaké hodnocení, ale vztahují se na to úplně stejná kritéria na jako jakákoliv jiná slova, takže i když tu mě když tak vypípáte, nebudu to radši říkat, tak když teda to stotožníme, tak to ještě neznamená, že to hodnocení, které ten vulgarismus přináší, je vždycky negativní. Jo, třeba zrovna kurva může být taky intenzifikátor a prostě, když to bude dobrý, tak se to tam dá ještě vložit. Kolegové Poláci ostatně vkládají tyhle ty vulgarismy třeba i doprostřed slova a tak dál, takže ti mají komputačně ještě o něco náročnější úkol. Každopádně i ty vulgarizmy mohou nést nějaké pozitivní hodnocení, případně se můžou projevovat naprosto neutrálně, jako v tom prvním příkladě, takže zase se s tím musí zacházet tedy opatrně. No, tak to už jsem říkala zbytečně, ale intenzifikátor v podobě vulgarismu taky není úplně neběžná věc. No, a samozřejmě, jak jsem zmínila, samozřejmě všechno teda z reálních dat, tak je pro nás důležité vědět, k jakému konkrétnímu cíli, k jakému konkrétnímu úseku toho textu se to dané slovo nebo to dané hodnocení vztahuje. My jsme trénovali taky právě klasifikátory na to, abychom byli schopni automaticky rozeznat cíle toho hodnocení a použili jsme na to recenze z alza.cz, kde lidé hodnotí různé IT produkty. Měli jsme dvojí data, jednak tedy krátké segmenty, se kterými se pracuje relativně dobře, protože asi to znáte. Je tam tedy vždycky ta pozitivní část toho hodnocení a ta negativní. A měli jsme 1000 pozitivních a 1000 negativních a zase jsme nechali naše anotátory ručně označkovat cílem. A vypadá to jednoduše, ale hodně často se tam objevovaly právě takové ty věci jako prostě kabel. Je pravda, že si, když si člověk koupí USB kabel, tak ale Alza na tom trvá, takže něco se tam našlo. No a pak jsme vlastně využívali také ty další recenze, kdy jsme vlastně taky jsme tam ručně značkovali ty cíle a řešili jsme teda, jestli je to pozitivní nebo negativní, nebo jak to funguje. Reálná data stále.
Tak, tohle je zase trošku techničtější slide o tom, jak vypadá, já jsem teda vystřihla z nějakého našeho článku, kde jsme popisovali právě tu pipeline, nebo ten, zkrátka ten proces, jakým to prochází, kde tedy je na tom vidět, že tam jsou nějaké označkované, ty takzvané aspekty, ty cíle toho hodnocení, ale co je důležité zase z toho, řekněme, humanitnějšího trošku pohledu nebo z toho pohledu té lingvistiky, že jsme tam už právě využívali ta syntaktická pravidla, kde jsme řekli, aha, tady mám možná nějakou ukázku toho, jak vypadá vlastně ten takzvaný závislostní strom, kde tady už je nějaká syntaktická analýza zatím, kde my prostě vidíme, že zrovna tady, pokud je to hodnotící sloveso zrovna adjektivum v predikativu, tak pravděpodobně cílem toho hodnocení bude podmět té věty. To, co jsem teď řekla, tak je právě jedna z možností, jak ta pravidla zaznamenat. Ten model, který se k tomu využívá, tak už není ten úplně jednoduchý takzvaný unigramový model, ale je to model, který zohledňuje posloupnost těch řetězců, takzvaný linear chain conditional random field se jmenuje ta metoda. No a co je teď tedy nejnovější a s čím už nějaké výsledky máme, ale nikdo neví úplně přesně, co to dělá, nebo zatím teda ty neuronové sítě se chovají spíše jako takové černé skřínky, do kterých nasypete obrovské množství data, a oni se něco naučí a většinou to funguje, ale nikdo neví proč. Omlouvám všechny. Meetingy jsem dneska zrušila odpolední, ale volají mě. Tak ty neuronové sítě můžou být buďto rekurentní nebo konvoluční. Nejčastěji se používají pro naše případy. My jsme se rozhodli pro tu rekurentní, protože právě může zohledňovat také syntaktické vzdálenosti těch jednotlivých cílů toho hodnocení. Tak a teď už aspoň krátce k výsledkům, které jsme s tím měli. Zase tady je, jak jsme byli schopni ztotožnit správně ty cíle toho hodnocení a jak nám vlastně k tomu pomohla ta lingvistická pravidla. Takže tady vidíte, že na těch krátkých segmentech jsme měli úspěšnost 65, nebo když jsme využili tohleto, ta péčko nahoře je přesnost, ale nás zajímá právě přesnost i relevance, což je tedy to F-score, a to je kolem těch 65-66%, jsme byli schopni říci, že se to hodnocení týká toho konkrétního cíle. Zkoušeli jsme to taky pro různé jazyky na trošku jiných datasetech. Tam se hodnotily restaurace, hotely a potom nějaké laptopy. Jinak obecně v komputační lingvistice jsou oblíbené soutěže, takže my soutěžíme, v čem se dá tohle. Tady je taky takzvaná SEMeval soutěž, která se koná vždycky jednou za rok v rámci nějaké velké komputační lingvistické konference a tam právě člověk dostane k dispozici všechny ty velké trénovací datasety. Takže jsme to zkusili s tou naší metodou. Byli jsme někde v půlce, ale tohleto byl vlastně první pokus náš s těmi neuronovými sítěmi, takže z těch 40 týmů jsme byli někde kolem toho 20. místa, taky to jde. Tak a teď ještě krátce na závěr se vás bude zajímat, protože já teda kromě toho, že pracuji na Matfizu, tak jsem pracovala v různých softwarových firmách hlavně a trošku jsem se věnovala také praktickým aplikacím těch věcí, o kterých mluvím a zrovna třeba ta detekce emocí, tak se hodně často využívá třeba v rámci finančních institucí a personalizovaného marketingu. Takže například na Facebooku řeknete si, a je to pravda, že české banky asi nemají zase tolik facebookových přátel, aby někomu stálo za to zpracovávat to automaticky. Většinou je to nějaká paní, která teda takhle rychle zareaguje. Nicméně většinou ty banky zajímá, co třeba a o čem se baví klienti u konkurence a to už to pokrytí je přece jenom větší. Nebo i o čem se baví v rámci jiných jazyků. No a personalizovaný marketing, to znamená, že vlastně ty kampaně, které oni vyrábějí, tak jsou cílené v rámci toho, co vás konkrétně baví nebo zajímá, tak se samozřejmě se snaží k tomu využít i nějaká jiná, třeba svoje interní data, takže nejsou to jenom Facebooky. Obecně automatické zpracování emocí v textu se využívá v rámci zjišťování nějakého zákaznického, nějaké zpětné vazby, kde tedy do toho vstupuje právě i ta analýza těch cílů nebo ta detekce těch cílů, protože něco se nám na tom výrobku nebo na té instituci líbí, ale něco konkrétně tady třeba komunikace s centrem podpory je třeba horší.
No, takže většinou firmy využívají ten software právě pro nějakou tu zpětnou vazbu. No a taky jedna z těch oblastí, kde se to používá, tak je takzvaná competitive intelligence, to, jak jsem říkala, že vlastně nás nezajímá, nebo většinou třeba ty finanční instituce nezajímá jenom to, jak jsou spokojení či nespokojení jejich klienti, ale pokud už třeba se rozhodnou odejít, tak proč tak činí a co má ta konkurence lepšího, co oni třeba nemají, nebo co by zajímalo. K tomu se váže takzvaná churn analysis, což je vlastně, což není nic jiného, než vlastně predikce odchodu toho klienta, té instituce, a samozřejmě ideálně včasná, takže funguje to i tak, že například, když přijdete na pobočku banky a budete si stěžovat, že platíte vysoké poplatky, nebo že já nevím, vám něčem nevyhověli, tak ten bankéř si to pravděpodobně někam zaznamená. No a pak tahle ta data se vlastně zpracovávají, dívají se na to, co ti lidé řekli, než odešli, pokud skutečně tu instituci opustili. A samozřejmě příště, když ten člověk něco takového zmíní, tak se vlastně tak chtějí tedy mít označeno nebo nějakým způsobem podchytit, že je pravděpodobné, že od toho klienta přijdou. No, takže zase jedna z těch praktických aplikací. Pokud jde o to, čemu bychom se chtěli věnovat do budoucna, tak my teď hodně trénujeme ty neuronové sítě s lepšími a lepšími výsledky v závislosti na tom, jak velká data máme k dispozici, a snažíme se nebo máme nadizajnované nějaké psycholingvistické experimenty, které bychom chtěli už také v brzké době vyzkoušet. A do toho spadá vlastně i to, co jsem zmiňovala na začátku v souvislosti s tou přednáškou, která se jmenovala podobně jako ta moje, tak se snažíme to vlastně spojit s těmi, s tou mluvenou řečí, s těmi takzvanými suprasegmentálními rysy, to znamená s intonací, výškou, barvou hlasu a podobně. Dělá se to tak, že my vlastně máme veliké korpusy mluvených dat, ale potřebujeme nejdřív přepsat do toho psaného textu, pak v nich najít ty emocionální výrazy a pak se dívat, jak se lidé, když říkali ta konkrétní slova, jakou třeba měli intonaci, nebo i jak se tvářili a tak dál. To jsou zase ta multimodální data, takže tohleto je vlastně cílem je a ty naše avatary, kteří jsou, to jsou takový humanoidní chatboti, kteří jsou vlastně poměrně emočně ploší zatím. My bychom jim chtěli dát nějakou intonaci, chtěli bychom jim dát nějaké jaksi mimické vyjádření taky těch emocí, pokud nějaká emocionální slova říkají, takže to je ten důvod, proč také přecházíme na ta multimodální data. Nebo rádi bychom. Už jsem vlastně tenhle ten příklad s tichým vysavačem nebo tichým budíkem dala a taky jsem zmiňovala, že vlastně umělá inteligence má právě problém s tou pragmatikou, s tím situačním kontextem a nebo i kolikrát slovním kontextem nebo doménovým kontextem, takže tyhle ty případy řešíme poměrně často a jak jsem říkala, je možné, že vyřešíme, tak zanikne svět, takže toho bych se nerada vlastně asi dožila, protože jsou to příklady potom z těch filmových recenzí, když tam budete mít Go Read the Book, tak samozřejmě, když to bude recenze na film, tak to asi spíš znamená, že se tomu člověku ten film nelíbil a radši si přečte knihu. Když to bude recenze na knihu, tak vlastně asi dobrý. Takže to je něco, s čím se teprve učíme pracovat v rámci té pragmatiky. Příklad, který ráda často zmiňuji, je taky to, že emoce v jazyce nebo v psaném textu mohou být kulturně nebo nějak národnostně povahově závislé, že zkrátka, když jsme porovnávali ta naše data a filmových recenzí a emocí v ČSFD s kolegy ve státech nebo třeba ve Skandinávii na jedné konferenci, kde bylo množství teda těchto jazyků, tak se ukázalo, že lidé v tom opravdu nejsou úplně konzistentní, že Američané vždycky napíšou, že všechno awesome a úžasný a prostě nejlepší film všech dob a pak dají dvě hvězdičky. A naopak Skandinávci se drží v tom slovním hodnocení jako hodně při zdi a napíšu, že to docela šlo, nic zvláštního, nic speciálního a dají třeba 5. Takže vlastně i ta škála je ovlivněná, nebo může být ovlivněná i těmihle okolnostmi, u kterých tedy není vždycky tak jednoduché, jak si pro ten počítač je rozpoznat. O ironii už jsem mluvila a jsou nějaké předpoklady, nebo jsou nějaké vzorce v těch datech, ze kterých lze vypozorovat, že ten člověk může být ironický, ale ironie je něco tak doménově závislého, že je vlastně dost těžké
říci, jestli, nebo i pro člověka je těžké rozpoznat, jestli v tom daném kontextu ta daná věta je ironická. Já taky uvádím vždycky studentům příklad, že jsme pracovali s daty šotoušů, což jsou nadšenci do vlaků, a prostě když šotouš na šotouším webu napíše, že tato lokomotiva je super, nebo je, řekněme, je teda super, tak vlastně nevíme, jestli ta lokomotiva je opravdu dobrá nebo není. No. To, co jsem teď dala, ten příklad ostatně, tak je jedna z těch hypotéz, kterou mám, že když jsou tam nějaké částice typu teda a tak dál, tak je pravděpodobnější, že ta věta bude ironická, ale nerada bych ještě vyvozovala nějaké konkrétní závěry, protože nevím, jestli si tím vůbec můžeme být někdy nějak více jistí. No a tohleto je příklad právě na tu pragmatiku. Tohleto je budova, kterou najdete, když si dáte do Google Rubbish Hotel in Madrid. A je to hotel, který je postaven ze samých odpadků. Má velice dobré hodnocení. Takže to je ode mě všechno. Tady jsou nějaké zdroje dat. Nevím, jestli budete mít k dispozici pak tu prezentaci, tak je tam najdete a případně mě můžete kdykoliv kontaktovat. A teď si s vámi samozřejmě ráda o těch tématech, která jsem tady nastínila, popovídám. Děkuju. Ne, teď jsme nepredikovali, ale když jsme predikovali ty prezidentské kandidáty, tak jsme dělali i pořadí, vlastně už když jich bylo 12 v tom prvním kole a vyšlo to dobře. Jenom teď jsme, to jsme dělali na základě právě online diskusí a facebookových diskusí a myslím, že by to tak jako podobně odpovídalo. No. Před tím prvním. No. Ale takhle se třeba v Americe hodně často mají ten American Idol, jak je nějaká ta pěvecká soutěž, tak opravdu z těch různých diskusních fór jako dokážou hrozně dobře říct, kdo to vyhraje, jako jaké jsou ty emoce vůči těm jednotlivým účastníkům. Takže asi bychom to taky mohli zkusit. No. My už se teď soustředíme na něco jiného tím, že nám to teda vycházelo, ale asi by to šlo. A tam byly právě taky diskuse, ale měli jsme tam vlastně i online média. Hlavní deníky, Lidovky, iHned, iDnes, nějaké taky aktuální, včetně komentářů. Ale tam je právě, tam byl ten problém, na který jsem upozorňovala, že se zdálo, že tam byly opravdu jako nějací placení ti takzvaní trolové. Teď mám teda, trolling je taky velké téma, mám zadanou diplomku na trolling, jak se pozná trolling, to tam hraje velkou roli. A zdálo se, že to tam jako, že jsou tam opravdu klíčoví lidé, kteří to jako ovlivňují, no, tak jsme se dívali i na tyhle ty strategie. Přesto to dopadlo. Tak. Jaké emoce? My ta takzvaná strukturovaná, ta tvrdá data používáme při různých analýzách. V tomhletom se ale zdá, že zrovna teda ty překlepy nejsou úplně dobrý indikátor, protože spousta lidí píše hrozně pomalu jak prasata, takže tam ne. Jo, myslím obecně, že nám to vychází tak, jako že čím je ta přestřelka jako rychlejší, tak tím emocionálnější ta data bývají. To jo, to jo, to se dá s postupem času vysledovat. Mhm. Mm-hmm.
dokážeme odhalit na internetu, což třeba dalo by se tím budoucnou odhalit třeba člověk, který je v depresi, který se vyjadřuje nějakým způsobem na sociální sítě, dá se tomu pomoct. To určitě, to souvisí i s tím tématem vlastně těch poruch autistického spektra, jak jsem říkala, že se vlastně i snažíme teď třeba vyvíjet nějaké programy, které by těm lidem pomohly jako ty emoce detekovat, jo, třeba v textu, že se jim prostě žlutě označí, jako tady někdo říká něco milého, někdo tě má rád. A u těch depresí a u té kyberšikany to zase funguje v podstatě dost podobně, ale tam spíše teď je to v té rovině jako řekněme trestně právní, že spíš se tam snažíme upozornit na to, že někdo už právě jako je na někoho tak vulgární, že to přesahuje třeba nějakou míru. Ale pokud jde o toho běžného uživatele, na kterého jste se ptal, tak si myslím, že tam je ten přínos právě tady v těch uživatelských recenzích, že zkrátka nemusíte číst celou tu heuréku, jako když si chcete koupit ten vysavač. No. Že jako je tam i ten opačný pohled, že prostě chcete znát jako zkušenosti nikoli firem, ale reálných lidí z masa a kostí, kteří prostě tu věc používali a byli s ní spokojení nebo nebyli. Je jasné, že do těch dat se asi taky zasahuje, ale tohle to asi, když prostě budu chtít jako vidět nějaké divadlo a budu chtít vědět, jestli se to lidem líbilo, tak... Ano, v té finanční vertikále, v té finanční sféře, tak pojišťovny banky už se tím, tou analýzou textových dat hodně zabývají, pokud vím. Což určitě z hlediska, jako zase na druhou stranu jsou na to dva pohledy i z hlediska jako klienta té banky, pokud to ta banka dělat nebude, tak na vás bude posílat všechny marketingové kampaně, které jí zrovna napadnou, protože prostě nebude vědět, že nejste těhotná žena a nemusí vám posílat prostě tady půjčku na plíny, ale prostě na vás půjdou všechny hypotéky, všechny ostatní kampaně, které nemusí být relevantní. Takže cílem je samozřejmě poznat profil toho člověka. To už se netýká až tak těch emocí, ale textové analytiky jako takové, kde banky, když si analyzují třeba poznámky v internet bankingu, tak prostě chtějí vědět, že jedete na dovolenou, tak vám nabídnou cestovní pojištění, nebo prostě jste vášnivý houbář, tak já nevím, něco. Nemyslím si, to je jako už otázka osobní zodpovědnosti a i té takzvané kybernetické bezpečnosti do velké míry, ale v zásadě tohleto všechno, všechny ty zdroje dat, o kterých jsem mluvila, tak jsou jako velmi legální a pokud to prostě děláte na internetu, tak musíte počítat s tím, že se to nějakým způsobem dá použít. U té banky tam k tomu dáváte nějaký informovaný souhlas, si myslím, takže nezpracovávají se úplně všechno. Ano, pokud to plodí velké množství textů na internetu. Lidé jsou kolikrát překvapení právě v rámci toho hanobení rasy a národa, tak jsem byla docela překvapená, jak jako tvrdě a přitom transparentně se ti lidé chovají, že opravdu často bývají ty internetové diskuse na těch různých stránkách nahrazeny vlastně rovnou těmi facebookovými vlákny, kde prostě se dá dostat do toho profilu, vidíte, odkud ten člověk je, třeba kde pracuje a oni tam prostě napíšou cikání do plynu, ale pod svým jménem a ještě jsou na to pyšní, tak jako to si myslím, že z hlediska toho celospolečenského je spíše přínos téhleté aplikace nebo toho. To je možné, ale my ty data zatím negenerujeme, my jako pouze analyzujeme a jak jsem, a to byl důvod, proč jsem vlastně tam zařadila ten první slide, že opravdu ta textová data přibývají a je jako nutno s tím počítat. Ale zase, já se hodně věnuju forenzní lingvistice ve své současné práci, v podstatě mám na starosti ztotožňování různých podvodů třeba v mailech a tam opravdu jako jsme schopni dohledat toho pachatele na základě toho, že prostě... Někde napsal jako ty kapříky prostě na fotbale, no, tak zase a nějaké třeba pozitivní, negativní výrazy, takže zase jako tohle to by řekla, že spíše může být pro dobro společnosti, ale to už jsou filozofické a morální otázky, které souvisí s vývojem technologií a dat. Jako
situaci, kdy někdo dokáže psát sarkasticky na Facebooku tak, že se mu nic nestane, protože on dokáže si vyjadřovat tak, že vlastně ten cenzor není schopný jednoznačně určit, že ano, tenhle člověk je proti režimu, bude moc zavřít. To bude moc strojově kontrolovat veškerý všechny Číňany, které máme, a bude mít schopnost jakoby i zabránit v tom jako pokročeným sarkasmu, že každý se na to něco vyjádřit, že on to musí dělat jako svoji vědomce značovat, ne, jako jak jsem říkala, pokročilý sarkazmus je něco, s čím mají problém humanoidi, takže si nemyslím, že bychom to komputačně v brzké době zvládli. Ale na druhou stranu ty scénáře, které jste možná viděli, pokud jste viděli třeba film Ona nebo Ex Machina, tak si myslím, že tam jako spíš v rámci těch dialogových systémů tak je třeba reálné, že se prostě, a dělá se to, teď jsem četla zajímavý blog, kde vlastně... který psal chlapec, jehož dívka zemřela a on si udělal chatbota z jejich e-mailů. A vlastně si nasimuloval chat s tou holkou, jako kdyby byla naživu, protože prostě měl dostatečná trénovací data s její slovní zásobou. Otázka, jak moc je to zhuvěřilé, jak moc je to dobře. Nevím, na to odpověď nemám, doufám, že to nejsem já. Emoce. Emoce ty asi máte, ale ty dotazy nebo připomínky, tak můžete určitě paní doktorce napsat, kdyby vás cokoliv zajímalo, nebo chtěli jste nějaké třeba podněty nebo kontakty na nějaké výzkumy. Myslím si, že určitě vám nějaká data poskytne nebo nějaké zdroje. Tak jo, tak moc děkuju za nás i za studenty a vás bych si dovolila pozvat na příští týden, kdy tady vlastně bude zástupce UX designové firmy, takže si myslím, že zase se posuneme trošku do nějakých jiných oblastí toho, co by vás jako lidi z oboru mohlo a mělo zajímat. Takže děkuju za pozornost a těším se na viděnou příští týden.